Dobrý den, dovolte, abych vás pozval k nám na dětské dopravní hřiště, které se nachází v areálu autodromu Vysoké Mýtě. Od 1. června do konce srpna máme každé pondělí a každou středu dny pro veřejnost od 15 hodin do 18 hodin. K dispozici máme 30 jízdních kol různých velikostí, šlapací autíčka, odrážedla a 8 koloběže. Možnost zapůjčit vše zdarma, cyklistické přilby, máme tady učebnu vybavenou pro dopravní výchovu, je tady k dispozici sociální zařízení. Každé děcko při odchodu z dopravního hřiště dostane od nás dárek. Těšíme se na vás a rádi vás brzy uvidíme.